Bohatství. Důvodů bude víc. Jeden ten hlavní důvod je, že většina lidí si myslí, že na investování do nemovitostí nemají dostatek peněz. Další, asi dost důležitý důvod je i to, že si lidé myslí, že se o tu nemovitost musí starat. A další obava je o to, že tu nemovitost musí mít dlouho ve vlastnictví. Nic z toho samozřejmě není pravda. Tak já pracuji 20 let v realitách, tak je celkem logické, že se o investování zajímám. Ale můj původní způsob investování byl poměrně neobratný a vypadalo to tak, že když byla příležitost koupit nějakou levnou nemovitost, tak jsem ji koupil a za nějaké dražší peníze jsem prodal. A v podstatě k investování v dnešní podobě jsem se dostal až díky svému synovi, kdy mu skončilo stavební spoření, na kterém bylo naspořeno 300 000 a bylo potřeba s tím nějakým způsobem začít něco dělat. A já jsem synovi slíbil, že budeme investovat a syn mě občas upozornil na můj slib a já jsem pořád říkal, nemám čas. Až jednou jsem si říkal, že není dobré dětem slibovat a neplnit, tak jsem se nad tím musel nějak trošku víc zamyslet a s tou naspořenou částkou něco udělat. Takže první synová investice byla koupě domu za 100 000, což mi mnozí nebudou věřit, že je možné takový dům koupit, ale pokud se pohybujete v té realitní oblasti, tak i takové domy lze koupit. Důležité je to, kolik je z něj výnos. Takže tato investice měsíčně přináší 3 500. Kdo umí počítat, tak si snadno spočítá, že zhodnocení této investice je kolem 35% ročně. Druhá investice byla finanční půjčka zajištěná zástavním právem na nemovitosti, kde zhodnocení bylo asi 15%. Třetí investice, také asi ve výši 100 000, byla koupě domu formou zajišťovacího převodu, která vynáší 4 000 měsíčně. Jednoznačně Warren Buffett. Já jsem velmi konzervativní investor, k tomu můžu přidat malou příhodu z mládí, když jsme hrávali čáru, tak ve chvíli, kdy jsem už měl vyhráno 5 korun, tak z obavy, abych o ně nepřišel, protože pro nás malí kluky to tenkrát byly velké peníze, tak jsem je zbalil a hru jsem ukončil. Takže je celkem logické, že jsem u nemovitostí, u investování do nemovitostí, protože to je druh investice, který můžu kontrolovat a předem předvídat, jaké výsledky tam dosáhnu. Tak to je otázka, na kterou jsou hned 3 odpovědi. První odpověď je, že investovat v každém případě ano, protože pokud mají lidé peníze na spořících účtech, tak to jsou peníze, které ztrácí na hodnotě. Druhá část, pokud se týká investování do nemovitostí, samozřejmě jednoznačně ano, protože je to jedna z mála investic, kterou každý může mít pod svou kontrolou. Pokud se týká investování do drahých nemovitostí, tak tady je odpověď taky jednoznačná, a to je, že ne. Je potřeba si pro investici vybrat vždy vhodnou nemovitost a ne drahé byty. Paradoxně hrozně málo. Pokud se pustíte do investování prostřednictvím realitních fondů, tak stačí 500 korun. Pokud se týká přímého investování do nemovitostí, tak stačí hotovost v řádu desítek tisíc na koupi podílu v nějaké nemovitosti. Pokud se týká koupě celkové nemovitosti,
tak stačí 15% z hodnoty nemovitosti. Část informací najdete na mých webových stránkách s názvem Tajemství investování, kde jsou uvedeny nejrůznější způsoby, jak je možno investovat. Další část najdete na mé facebookové stránce, kterou se velmi vyplatí sledovat, protože odteď tam se začnou dít věci.